Strana 49, cvičení 6, přečteme si zadání, vypočítejte. Co pak budeme počítat? Dvě třetiny z jedné hodiny a ještě k tomu v minutách. Tak to musí mít hnedka z hodin na minuty. Jedna hodina rovná se 60 minut a už se mi to začíná rýsovat, protože já tohle vlastně budu počítat jako dvě třetiny. Z 60, a to už je pro mě jednodušší, protože to jsou 2 jedna 1 část, 2x60 děleno třemi rovná se 20, 20 rovná se 40 minut. Takže dvě třetiny z jedné hodiny rovná se 40 minut, paráda. B, 3 desetiny z jednoho kilometru rovná se metry. Takže zase 1 kilometr rovná se kolik metrů. Tisíc. Výborně. Tak co, budeme počítat? Tři desetiny z čeho? Z tisíce. Takže počítáme, že to je třikrát tisíc děleno stem, děleno deseti rovná se 100, už jsem říkal výsledek, takže 300. Rozumíte? Jo, tak se o tom přesvědčíme. C, D je vaše. Na chvíli přerušte video a vypočítejte. Za chvíli se podíváme na řešení. Tak, jak jste to dělali? Kilogramy na gramy. Takže jeden kilogram rovná se tisíc gramů, tisíc. Takže to máme zase a tady to bylo 200, jo? A hektolitry na litry, takže tech je jenom 100, takže to bylo 8 x 1, 8, jo? Tak se přesvědčíme. 40, 300, 208, výborně. Tohle už bylo trošku těžší, protože jsme museli ještě převádět jednotky. No ale vy jste to zvládli, ne?